Takže čus lidi, dneska tady jdeme si zahrát Business Tour, nebo jak se to jmenuje, nevím, nikdy jsem to nehrál. Kdo hází? Páťo, házíš, myslím. Hnedka to nebudu kupovat. Hodím pár, Ne, nekupuj. Proč? Nemohu dokápat, je to hra. No. Takže, házím znova 4. Nebudu kupovat. Kdo má nejméně peněz? Kuba. Házím 7, takže já už jsem. Tak koupím tohle. Házím lidi o 4 semka. Koupíme. Sice nevím, co to dělá, to kupování. Oh no, kdo je to? Ten červený. Kuba. Ty 9, jo. Plus 300 000. Házím, prosím. Jo, 5. Andřej, ty když budeš kupovat budovy a bát, jo, tak já ti pak na ně budu skákat, tak tím pádem nemůžeš zbankrotovat, chápeš to? Aha, tak já to hraju poprvé. Ti ten říkáme. Ty seš na ztraceném ostrově. Teď tam budeš další 3 hry asi. Ne, může se vykoupit. Aha. A jak se vykoupil jako? Nevím. Házím, tak dám 9? Ne. Jo, 9. Co to je? Můžeš sedět kam chceš? Kam chci? Jo. A čím? Ty vole letadlem, ne, ty vole. Aha. Já jsem to zrušil. Já jsem... 29, teda 25 000. Ty seš kdo, Páťo? Já neházím. Kuba hází. Takže ty seš modrej. Jo. Já jsem tak modrý na tom opuštěném ostrově. 70 000 kupů. Když se nekoupíš, co nejvíc můžeš, Páťo? 2 je poplatek. Házím znova. 1. Takže už mám, kámo, 2 miliony. Kámo, jak Kuba sbírá tolik peněz? Páťo mi to překoupil. Aha. Házím 7. Můžeš dát do nějaký město, kdyby si nějaký máš Paříž. Nevím, kámo. Máš jenom Paříž, tak jakože. Kam jsi to dal? Nevím, kámo, mě tady něco naskakuje. Já dávám křížky, protože tu hru nechápu. Ale nemůžeš dávat pořád křížky, vole. Aha, no. Jo. Jo, hodit. Musíš to udělat tak, aby ten další neměl peníze. Koukej, teď ti Páťa zaplatil 28 000. Teď 640. Teď házím já, ne?
Počkat, co ti dávám peníze. Tak mi je nedávej. 25 000. Máš 3 miliony, k čemu ti to je? Teď házím já, teď jdu To se na